Dobrý den, dobrý den. Dobrý den, co tam děláte, holky? Lidé zůstanou strnulí v posledním pohybu před katastrofou. Tomuto fenoménu se říká kadeverické spazma. Dostáváme se k ním výjimečně právě při žlukajících události je rozečetný, když odkrýváme kopáči, vidíme všechno dokonale jen očima. Karta Pompei byla strašlivá, ale bylo to skutečně velké finále bouřičního ledu, které No. katastrofa starořímského města zdaleka nebylo náplně Šikola. Šánka. Šikovna, ano. Šikovna. Marci, dej mi balonek. Dej mi balonek.